Petr Věštec Kartář. Komunikace s buňkami. Mluvte lásky plně v meditaci se svými buňkami. Řekni jim, jak moc je miluješ. Řekni jim, že chceš povstat s nimi jako velká rodina, která tvoří celý biologický systém, kterým je vaše tělo. Požádejte své buňky, aby se v nich rozsvítilo světlo. Požádejte toto světlo, aby se rozšířilo vaší krví. Požádejte, aby kamkoliv prošla vaše krev, celý váš biologický organismus stoupal ve světle. Požádejte skrze světlo přítomné v každé buňce, aby ve vašich 12 vláknech DNA aktivovalo původní stav. Požádejte, aby bylo vše osvětleno a odstraňte všechny anomálie, které by vám mohly zabránit ve stoupání s vaším tělem. Posilujte každý den svou lásku ke každé buňce a důležitost každé z nich jako celku. A aby všechno světlo, které proudí z vašeho srdce, zaplavilo vaší krev a osvětlilo kamkoliv jde. Požádejte je, aby vám řekli, jaké potraviny a živiny potřebují. Už jsou naprogramovány a stačí je probudit na váš povel. Milují vás a čekají na váš vědomý směr. Jsou jen vaší součástí. Požádejte je, aby uvolnili všechnu negativní emoční zátěž, kterou jste vy a oni žili a cítili a která mohla vytvořit nějakou anomálii. Řekněte jim, ať uzdraví celý váš biologický organismus a připraví vaši Merkabu. Vědí, jak na to. Prostě je podpořte svou láskou a důvěrou, protože jsou i vy. S láskou, pro lásku a vždy ve službách lásky Petr Věštec Kartář. Namluvila Mia Fellow.